Čau, ahoj, já vás vítám u dalšího videa, strašně moc díky, že jste na něj klikli a doufám, že tak jako ty předchozí, co se týče autogramů, vás i tohle bude zajímat. Nutno říct hned na začátek, že bude malinko jiný než ty ostatní. Před nedávnem jsem se stal členem klubu sběratelů autogramů, respektive členem facebookové skupiny klubu sběratelů autogramů. Na jednu stranu musím říct, že si toho velmi vážím, protože stát se součástí téhle komunity znamená, že se dozvíte spoustu nových informací, spoustu nových možností, což je pro mě asi dost možná to nejzásadnější. Získáte nějaké zkušenosti, seznámíte se s lidmi, kteří ty autogramy sbírají také a zajímají se o to. Nicméně přineslo mi to i určité nevýhody. Bych byl strašně nerad, kdyby mě z té skupiny hned zase vyloučili. Ta nevýhoda je taková, že byť se moje video o tom, jak získat zahraniční autogram, na nějž máte mimochodem odkaz v popisku videa, byť se tohle video stalo sledovanějším, nabyly na něm prostě nějaký komentáře i lajky vlastně, tak na druhou stranu tohle video bylo tím, které jakoby rozbouřilo takovou debatu o tom, jestli vlastně jako mluvím nebo nemluvím pravdu. A já bych se k tomu teď chtěl vyjádřit. V tomto videu jsem zmiňoval, že já třeba posílám žádosti o autogram po Evropě cestou takovou, že nalepím evropskou známku na tu obálku, která odejde, což je logický, to tak být musí. Ale že ji nalepím i na obálku, která se mně vrátí. Přičemž se stalo to, že mi začalo chodit strašně moc zpráv, jestli to tak je možný, nebo takhle. Začaly mi chodit zprávy typu: ahoj, viděl jsem tvé video, jak prosím tě děláš to, že tam lepíš tuhle tu známku, vyjde ti to? Další zprávy typu: viděl jsem tvé video, jakže se jmenuje ta stránka, kde najdeš ty adresy? Takhle. Prosím vás. Já si vážím toho, že jste na to video klikli. Ale nedělal jsem ho proto, abyste mi psali tyhle dotazy. Myslím si, že v tom videu jsem dostatečně vysvětlil, jak to dělám, proč to dělám. Takže pokud nemůžete najít fanmail.biz, stačí vlastně kamkoliv do Google napsat, já nevím, tady třeba je připravená obálka pro Prince Caspiana, jo, herec Ben Barnes. Stačí napsat prostě do Google Ben Barnes adres. Třeba. Okamžitě vám vyjede odkaz na fanmail. Navíc i v tom videu, jak získat zahraniční autogramy, je stránka fanmail několikrát zmíněná a dokonce mám pocit, že je i v popisku toho videa. Takže prosím. Tím bych shrnul asi tak jako tu první část. Druhá část, jestli to tak jde, poslat takhle s touhletou známkou, asi to jde. Důkaz byl i v tom videu. Byl důkaz tou formou, že jsem zkrátka ukázal několik svých autogramů, kterými touhle cestou přišly. První třeba zmíním spisovatelku Sophie Hannah. Sophie Hannah jsem napsal respektive jejímu manažerovi na e-mail, následně mě odkázal na to, ať pošlu tam obálku, blablabla. Udělal jsem to takhle dvakrát. Udělal jsem to potom, co jsem si přečet její vraždy s monogramem. Udělal jsem to tak i podruhý. Podruhý k tomu přišla přilepená i tahle ta známka. A to bylo při příležitosti toho, že Sophie Hannah vydávala novou knížku novýho Poirota. Touhle cestou přišel i Martin Kleba z Pirátů z Karibiku. Jak vidíte, nemám u něj nalepenou známku. A to z toho důvodu, že pokud se mi dopis vrátí se známkou, která je vlastně jakoby z Česka, tak prostě si ji tam nelepím. Většinou k tomu nemám důvod. Jsou i případy, kdy si ji tam ale opravdu nalepím. A to z toho důvodu, abych vám to ve videu pak mohl ukázat. Takže tady. Tady je to trošičku něco jiného, protože tohle je francouzská herečka Mylène de Montgillot. Tam je označená česká známka, nicméně je to Francie, takže tam je to asi trošičku jinší. Je pravda, že teď po tom, co vlastně vystoupila Anglie z Evropské unie, tak jo, tady taky vlastně
ale Karen Gillan jsem psal do Německa, protože tam zrovna natáčela. Tak potom, co prostě Anglie jakoby vystoupila, tak asi je to trošičku nějakým způsobem složitější. Ale abych se k tomu dostal. Jedním z posledních úspěchů, které se mi teďko podařily získat, a jak vidíte opět, je tam označená naše známka, tak je Arthur Weasley z Harryho Pottera, herec Mark Williams. Já myslím, že to by na ukázku toho, že to opravdu asi jakoby funguje, stačilo. Pokud ale přesto tomu nevěříte, nebo nechce se vám tomu věřit, já to naprosto chápu, tak prostě se pokoušejte sehnat si tyhle ty papírky, jmenuje se to mezinárodní odpovědka, to do té obálky dávejte a tam vlastně je ta šance asi o něco větší. Byť si myslím, že ta šance je takhle, nikdy tu jistotu nemáte 100%, jo? Nikdy vlastně nevíte, jestli se vám to vrátí nebo ne, ale tady už je problém ten, že herec, nebo řekněme podařmo jeho manažer, musí jít s obálkou, s touto odpovědkou na poštu a tam to vyměnit a teprve poslat. Takhle s tou známkou už je to vlastně svým způsobem jednodušší. Nicméně, proč jsem to já začal dělat takhle? Z jednoduchého důvodu. Odpovědky jsou velmi špatně k dostání. Zkrátka mají je jenom ve větších městech a většinou jenom na hlavních poštách. Stává se mi i to, že absolutně vůbec netuší, co to je, na co to je, proč, kde by se to mělo brát. Takže prostě ano, dá se to sehnat strašně těžce. A proto tohle byla taková jakoby jednodušší varianta. Ovšem, objevil jsem i komentáře, ve kterých byly odkazy třeba na zahraniční stránky, kde můžete koupit přímo anglickou známku určenou tak, aby šla sem do Čech. To je parádní. Možná, že to je snad i někde u komentářů nebo v komentářích u toho minulého videa. Zkuste se na to podívat a případně si myslím, že se najde 100% někdo, kdo vám poradí, kde tyhle známky najít. Já si vlastně žádný z těchto komentářů vůbec neberu jako kritiku. Já naopak si strašně vážím toho, že ty lidi tomu věnovali svůj čas, nebo že na to klikli a podívali se na to, že je to zajímalo vůbec, že jsem vytvořil něco, co by je mohlo zajímat. Neberu si to, že třeba píšou, ne, takhle to nejde, nedělej to tak, je to prostě nevkusný nebo něco. Neberu si to ani jako urážku své osoby, v žádném případě, protože myslím si, že v tomhle koníčku, jako je sbírání autogramů, nejde jako urazit. Prostě buď ten autogram máte, nebo ho nemáte. A tady už je vlastně jakoby úplně jedno, jakou formou jste ho získal, jestli jako poštou s touhle známkou nebo s jinou známkou, já nejsem filatelista, takže zrovna dneska se mi vrátila herečka Jorka Kotrbová, Zlatovláska, čehož si velmi vážím. Jeden jediný komentář mě ovšem zarazil. Zarazil mě tak, že jsem se chvilku styděl a chvilku, vlastně možná i jakoby doteď, to ve mně dřímá a docela mě to jakoby zasáhlo. A to takovej komentář, kdy jistý uživatel napsal, že tím, že jim posílám tuhle známku, je to jako kdybych neposlal žádnou, tudíž herec je nucený zaplatit za mě poštovní. Na jednu stranu tomu člověku do dopisu píšete, jak strašně ho obdivujete a na druhou stranu vlastně nepošlete nic na poštovní, takže je to jakoby dost rozporuplný a asi jo, asi by se člověk měl stydět. Na druhou stranu vidím, že to vychází, nikdy si nemyslím, že ten herec za mě musí zaplatit poštovní a navíc, pokud to dělají takhle, stane se i vám, že se vám prostě dopis nevrátí, tak prostě zrovna třeba ten herec, když tohle mu v tomhle případě, tak nezaplatil to poštovní, já nevím, jo, ale dám další příklad. A to je ten, že se dost často stává, že ten herec je naopak ochotnej za vás to poštovní zaplatit. Což znamená, že vy prostě pošlete tu odpovědku, ale herec, nebo v tomhle případě teď momentálně herečka, tu odpovědku vrátí zpátky do obálky a prostě podepíše vám fotky, věnuje vám je a poštovní za vás zaplatí. Takhle, co si budeme povídat? Třeba Melissa Joan Hart, což je mimochodem Sabrina mladá čarodějnice, ne ta z toho dnešního Netflixu, ale ta z toho dřívějšího seriálu, na kterým jsem i já jakoby vyrůstal. Tak ano, stejně tak jako většina dalších herců.
je pro ně částka za poštovní vlastně úplně jakoby minimální, když to řeknu takhle jakoby nehezky, jo, ale to byl opravdu komentář, který mě trošičku zasáhnul, takže takhle. Ale jinak doufám, že jsem v tomhle videu případně vysvětlil všechno ostatní zbývající. Pokud ne, tak se mě opět zeptejte a jednoduše, pokud budu chtít, tak vám na to odpovím. Pokud nebudu mít pocit, že už jsem to vlastně vysvětlil. Na úplný závěr vám ještě ukážu pár autogramů tady z Česka. Protože tady v Česku to není vůbec rozporuplný. Tady je to to nejjednodušší, jak to vlastně vůbec jde. Tady třeba se mi vyplatil Radek Škvor, úžasný dabér. Dabér Rona Weasleyho, kterýho mám teda ale z osobního setkání a jako adresa na něj nebo Facebook, Instagram, nic takového prostě neexistuje, takže tohle si velmi vážím. Kristýna Michálek Květová, jako Šebestová. Pak tady mám pár kousků, který se mi podařilo jakoby získat třeba výměnou. No a pak samozřejmě dneska úplně nejnovější Zlatovlásku. Já vám děkuju, že jste to dokoukali až sem a těším se, že se setkáme zase u dalšího videa a možná snad doufám už v trošku lepším rozpoložení. Slíbený Funko Pop figurky i Marvel figurky, protože mám určitý nový, vás čekají příště. Klikněte si na odběr a já se budu těšit. Čau!